Čusy, já jsem Šivrýka a dneska je Šivrýka zase z dalšího Tycoonu, dneska pokračujeme tady s Martinem. Hezky. Hezky pokračujeme v dalším tom waterparku. Ne. Pokračujeme ve waterpark Tycoonu, takže dneska rovnou hned na začátek rovnou můžeme jít koupit nějakou další atrakci. Tak je pravda. Nevím, co jsem koupil, tady to podle mě to bude toto vzadu, tamto, takže se na to rovnou můžeme jít kouknout a nějak lidi, pokud se vám bude veliko líbit, určitě like a když tu bude 1000 lajků, bude to fakt parádička a budu vědět, že chcete další nějaký podobný Tycoon, takže OK. Co jsi to pro boha koupil? Já jsem koupil nějakou obří, jo, Downpour se to jmenuje, podle mě, že skočím dolů, no jasně. Skočím dolů a to je všechno prostě, ale aspoň mi to dá teda 15 goldů a je to celkem rychlý, takže to je teda fajn. Počkej, co tady mám já? Já se tady musím kouknout, co jsem tady koupil já, Red Alert. Red Alert? To je co sakra? Za 700 goldů. Prej, korun. Přesně tak. Martin počítá v jo, korunách. Přesně tak. A to je takovýhle, Co to máš? No to je vlastně takový menší tobogánek červený. OK, tak možná to taky za chvilku snad budu mít. Jinak, máme teda vylepšený teda ty cesty, Martin to má taky vylepšený, ten to má na nejvíc, protože já jsem prostě tady měl předtím nějaký ten hovor a prostě jsem to podělal. A jinak já jsem skoupil Spiralizer, to je dobrý tobogán. Na to se docela těším, počkej. Za 15 goldů, Spiralizer, to je prostě ten, jak to mám vysvětlit, prostě taková ta trubka dolů, že prostě jenom takhle. Jo, přesně tak. Tobogán s trubkou dolů, no, chápeme se, no. Nevím, jak to mám prostě vysvětlit. Jo, vím, no. Co myslíš? Jo, přesně tak. Je to fajn. OK, jdu takhle vydělávat teda 15 dolarů pod 15 coinů. Ale je to fajn takhle prostě, že můžeš vydělávat prachy. Oni mi tady zabíjeli na začátku. To ne, běž pryč. Kurňa, oni mi zabili jedno villagera. Ne, asi, včeli pitomí. Přesně tak. Tak, mám tady pak Paul Bunyan's Log Camp. Co? Ježiši Maria, co to je? Taky mi to zabíjí na začátku, takže to musíme instantně jít vykilit. Ano. Běž pryč. Ona je v té trávě podělaný. Jo, v té trávě to nemůžeš zabít, to je totálně na prc. Přesně tak. To je. Hele, já jdu koupit teda další tu atrakci, což je Red Alert. Proč je tady kráva? Co? A koupit teda i ty cestičky za 350, ať to je všechno rychlejší, teďko něco stejně jako stalo. Jinak ten Red Alert koukám, je to tamhle teda, to je zatím, takže bychom tam teda mohli nějak dojít. Počkej, já nemám zase jo, to. Jo, takže normálně jízda na lodičce. Krása. Jo. A se schovává v té trávě, zmetek jeden. Tak. Dobrý. Amazon Float. A to je předposlední. To fakt, že Martin takhle jede, ty krása, to je úplně šílený. Ano. Já jsem si koupil teďko nějaký teda kuřata, protože potřebuju samozřejmě hunger. Dobrý. Ano, ty kuřata. Přesně, koupil jsem si kuřata. Od Andyho. To je debil zas. A jdu teda na ten červený, na ten Red Artovej, teda tobogán, to jsem teda celkem zvědavej, ukaž to. Za 20 už tentokrát. Jej. Ježiši, já tady mám takovouhle atrakci. Hele, co si budem, to je tohleto. Jako jsem docela rád, že tahle ta mapa je daleko lépe propracovaná, nebo jakože možná spíš více optimalizovaná, než byla ta předtím. Ta, no, nebo jak jsme měli prostě ten tu... Theme park. No. Ten zábavní park. Zábavní park právě to. Protože to bylo takový třičku i méně optimalizovaný, protože já si pamatuju, že tam třeba tady ty atrakce byly celkem docela dost zabugovaný. Takže já jsem celkem rád, že tohle je celkem dost dobře optimalizovaný. To je hodně dobrý. To je hodně dobrý. To hlavně nepoužívá žádný mody, takže to je... Navíc, to je úplně nejlepší. Jinak já už mám 1200, takže já to budu rychle koupit za 800. Co jsem koupil? Možná ty klady. Klady mám. Já koupil si ty klady, no. Mhm. A já jdu asi koupit tu finální. Oh yes. Počkej, já musím tamhle. A potřebuju se na tom projet. 25 dostanu za tu kládu. Oh nice. Beauty of the Beast. Co to je? Jinak by the way, já tady taky mám, nemám tady modrá kráva. Ano, je tam modrá kráva. Ježiši Maria. Co to je? Tak, asi je dolů. Nice, a dostanu 25, jo. Tak dobře, a teď no. Potřebuju sjet tohleto. Co? To je mega!
Co máš? Tady to má i efekty. Oho, až tak? No tak počkej, ta finální. Já se na to už taky rychle kouknout, ukaž to, co, jo, co tam teda. To, mám to projet, abych vyhrál. Ok, já mám Amazon Float teďko momentálně, to nevím ani... Jo, Martin to teda dodělal, aha. Co tu máš? Co to je? Děkuji. Tycoon Killer. Počkej, já jsem si ještě neto... Hej, WTF? Počkej, to nemůžeš... Nemůžem to? Nemůžu to asi v rendě ani dodělat. Tak to je blbý. Tak to je na prd, jak sviň. No počkej, tak v tom případě já se jdu spíš aspoň kouknout, co to tady teda jako je. Tady mám něco fialového. Doufám, že si to můžeš aspoň projet, protože to je potom teda pěkný na prd. To zkus. Teda, to fialový, to je ten Belly of the Beast? Ano, to je Belly of the Beast, zkus to projet. Jo, to je takhle to finále, jasně, okej. Okay. Jo, zkus, jo, dobrý. To je usí s efektama. Oh. Ano, je to, má to hodně dobrý efekty. Nice. Zelená. Ty krása, to je hodně dobré, modrá. Da fuck, super tohleto. Ano, takovýhle efekty tam v tom máš. Samozřejmě ještě ta hudba klasická, že jo? tam taky... bože, okej, okay, tohoto bychom tím pádem měli, ale já vím, že to ještě teda byla jedna nějaká atrakce, kterou jsem já teda jako neprojel, tak já bych si na ní ještě taky koukl, jo, nevím. Koukni se na ní, myslím, že to je... Teď nevím přesně, co bylo za ty prachy. Tady, ve prostřed to je, hele, tady, hele, už to vidím. Možná z druhé strany? Ne, tady to je, jo. Jmenuje se to Amazon Float. Za 50 goldů. OK. Takže to mám takhle projet. Prostě jenom amazonská řeka, nic víc. Nebo jako tak asi, co si pod tím jako mám představit, jako nevím, no. Myslím si, že to prostě... Že to je prostě Amazonie, prostě amazonská řeka, že to budeš projet. No, právě, prostě jenom to projedeš a to je všechno, a teda jako je dost naprtu, jak tam furt neustále narážíš do těch stí a takhle. No, to je otravný. To je otravný jak hovado. Ježišmarja, okej, dělej. Projeď to, jak to na vás prší, cože? A tak ty, ne, že ne, jako ty efekty, ty minihry, ty jsou fakt super. Ano, ty vypadají hodně dobře. Bože, tak dojeď to už ale, no a jsem tady získal, no já nezískal vlastně žádný peníze, měl jsem získat 50, no to je docela ale dost teda, co si budem, jinak, půjč mi ten meč, já chci jenom vidět, jak to vypadá, co to je. Jasně. Neboj, fakt ne, přísahám. Tycoon Killer za, mám 10 attack damage, dobře, a docela velkou durabilitu, wow, vypadá dobře. Ano, je velký. Velmi dobře vypadá. A jinak mi tak připomíná, že já jsem si ani nekoupil ten shield, jo, by the way, až teprve teď ho mám. Tak máš aspoň shield proti mě. Aspoň něco. No, nevadí, nicméně, čekal jsem to teda trošičku delší, jakoby to je ten druhý part, ale hold, co se dá dělat, ale, co si budem, to, že Martin se stal konečně tím Tycoon Killerem, nebo winnerem, tak nám... Konečně se odebraly ty plavky, Martine. Yeah! Konečně. Máme, konečně prostě je na sobě nemáme, to je prostě super. Takže asi tak, myslím si, že teď dneska můžeme asi ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo druhý part tohoto tycoonu. A my se uvidíme někdy příště. A zatím se mějte, zatím, čus. Ahoj.